Zajímá vás, kolik si vydělají rozhodčí z top 5 lig a kolik ve Fortuna lize? Nejméně si překvapivě vydělají rozhodčí z Premier League, a to zhruba 1300 euro za zápas, což je asi 31 000 korun. Rozhodčí v Ligue 1 si vydělají 2900 euro za zápas. V sérii A si vydělají 3400 euro za zápas. Rozhodčí v Bundeslize mají 3600 euro za zápas. Ovšem nejlépe jsou na tom ve Španělsku, jelikož tam si rozhodčí vydělají 4200 euro za zápas, tedy zhruba 100 000 korun. A jak je to v Česku? Tady si hlavní rozhodčí vydělá zhruba 25 000 korun za zápas. No a v Champions League si rozhodčí vydělá 7 000 eur za zápas. Pro další podobný obsah nezapomeň dát like a odběr.